Mr. v oboru všech názorů má TV show. Co nikoho nezajímá, říká co jo a co ne. Mr. Borec má právo mluvit poprvý a nakonec. Prostě borec, kecáš mi do života víc než bys řek. Jsi borec, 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 boreček jo. A boreček, a bore, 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 boreček jo. A o jakých tématech se po dnešních otázkách začne mluvit? Špatný politik. Je hloupý, navedený nebo snad zaplacený? A kdy si vezmeme zpět vlastní stát? Diskutovat přišli bojovník za svobodu OK Můra. Hezké nedělní poledne, vítejte po čase v otázkách. Dobré poledne. A svatý otec Monsignor Ďáblík. Vítejte po čase v otázkách, hezký dobrý den. Požehnané odpoledne. Vítám po čase i hosta z nejmilejších. Ale mě všichni znají, Vašku. Pánové, když se podíváme na dnešní politiku, jde vůbec ještě o diletantství nebo už záměr? Co císař pán řídí, dobře řídí. To, co se z jisté úrovně jeví chybou, může být z jiné úrovně zájem. Dosadím-li někam sobeckého hlupáka a dovedeli mi podnik co grunt, není to tolik jeho chybou, ale záměrem toho, kdo ho řídí. To už jsou trošku konspirační teorie. Promiňte, ale nejste největším konspiračním teoretikem vy? Předčasem jste tvrdil, že migranti nás snad vyhladí. Prosím vás, byl jste se podívat v Paříži? Byl jste se podívat v Londýně? Já jsem se vrátil z Berlína a tam jsou no-go zóny, kde slušný žlutý muž, aby se bál projít. Jinými slovy, říkáte, že... Ne, já jsem ještě neskončil. Lidé se bojí vyjít na ulici. Z těch vyloučených lokalit se stěhují pryč. Děti stahují ze škol. Neplatí tam žádné právo, snad jenom šária. A policisté tam nesmějí. Takže tohle to je ta vaše multikulturní migrace, která měla obohatit Evropu. Já bych trošičku sklidnil tuto debatu. Víte, ono svatý Augustin tvrdil, že to, na co myslíme a čeho se bojíme, ze všeho nejvíc přitahujeme. Já jsem na roztrhanou skomírající Evropu, v podstatě skanzen, teda opravdu nemyslel. Je to myšleno tak, že je lepší zabývat se tím žádaným, než upozorňovat na tmu. Jednoduše raději zapálit svíčku. To je sice krásné, já vám blahopřeji k vašemu optimismu, ale tu svíčku budou brzy zapalovat migranti na hrobu někdejší Evropy. No, král je mrtev, ať žije chalifát. Pane poslanče, tady jsou vaše slova. No byl to pochopitelně Úsvit a byla to pochopitelně SPD, která jako jediná strana v České republice upozorňovala už v roce 2014 na řízenou migraci. Vy jste se tady tehdy klaněli sluníčkům, migrantům, kriminalizovali jste Martina Konvičku a všechny občany, kteří byli schopni dohlednout dál, než na kraj svého vlastního talíře. A teď tady máte 55% Afričanů, kteří projevili zájem přijít do Evropy, kteří chtějí přijít do Evropy. To nejsou jednotky milionů, to nejsou desítky milionů, to jsou prosím vás pěkně stovky milionů migrantů, kteří chtějí přijít do Evropy, kteří chtějí dobít Evropu. A opravdu jí spíš dobít vašima rukama, vaší laxností a vaší hlavou v zadku Evropské unie. Která neumí vůbec nic jiného, než hledat společná řešení. Tak řešení společně najdeme alespoň my a ubraňme Českou republiku. Vy si opravdu myslíte, že nějakých 15 000 ubohých Afroameričanů? Prosím vás, ti lidé v životě nebyli v Americe, jsou to černoši, jací Afroameričané. A když už jim chceme pomáhat, tak jim pro boha pomozme tam, kde se nacházejí, to znamená v Africe. Bezzubá pseudohumanitní líbivá ideologie se hodí možná vám, pane Moravče, ale jsou tady lidé, kteří ještě mají zdravý rozum. Pane Okamuro, dovolíte-li, tak já bych tuto debatu řídil sám. Pánové, vy mě vůbec nemáte rádi. My vás máme strašně rádi. My máme rádi všechny, kteří mají rádi tuto zemi a volí SPD. No, já vás nevolím, no. Bože. No, to bych chtěl teda opravdu vědět, koho volíte. Víte, ono, volba jako taková je ošemetná věc. Vždycky, když se sáhne na... O zprávách přepněte na zpravodajskou 24. Pokračovat v diskusi budeme s Tomiho Vindej Okamurou. No tak to je vrchol úplný teda, to snad nemyslíte vážně. Vy jste opravdu neskutečný. Příště zase přijdu do České televize, to se můžete spolehnout. Opravdu to jsem nezažil. Zase se tady potvrzuje, že nejlépe je zaujmout postoj, kdy... Běží Viagra po hřbitově a přijíždí. Stravejte čuráci! Dobré odpoledne. Je tady krátký přehled zpráv. Vítejte u nich. Zesnulý Karl von Schwarzenberg byl přímý potomek Vlada Napichovače, zvaného Drakula.
Alespoň to tvrdí Dominik Feri. Úplně. Já jsem úplně nahej. Úplně. Společně pak na kůl údajně napichovali několik školaček. Senilní kníže už prý však jen seděl a občas popichoval. Bez přísunu čerstvé krve vždycky jen usnul. Nedáte si? Na to já se necítím. Co, Vašku? Dobrého pomálu. No, není to špatný. Upírský snímek Nosferatu, který se natáčel i v České republice, spatří světlo světa v roce 2024. Neděle roku 2024. Jedinečný prostor pro diskusi. A já se vás ptám, pánové, může z podstaty vzniknout politická strana, která hájí řadového občana? Víte, s těmi řády je to trošku obtížné. Já sám jsem v několika řádech, uděleno mi bylo mnoho řádů a je naivní očekávat změnu v řádu několika let. My bychom měli hlavně udělat pořádek s těmi neřády. Vodovodní řád v České republice má na starosti francouzská firma. Energie ve velké míře bůh ví jací akcionáři. Sítě super a hypermarketů jsou až snad na jedinou výjimku zahraniční. Českou banku, aby člověk pohledal, a politici, kteří jsou pro bruselští nebo pro američtí, tu podepisují pakty, které jsou jasně vazalské a koloniální. Takže vaše řády, pane fráterníku, si vetněte laskavě tam, kde slunce nesvítí. Pořád stejná písnička. Úsvit lobotomia, o kam bude, přijíme demokracie. Nemyslíte, že je na čase postarat se o suverenitu a soběstačnost? Ne, pane, to, že to vychází z vašich úst, je prostě neuvěřitelné. Vy tady adorujete BBC, hájíte progresivní liberalismus, propagujete hodnoty krachujícího západu, chodíte tu v podvazkách a ještě máte tu drzost hovořit o české suverenitě. Já kdybych neviděl, no tak prostě neuvěřím. Samozřejmě, že musíme formulovat národní zájem. Co nejdříve. Včera bylo pozdě. A vymáhat ho na všech úrovních. Dnešním hostem byl naposled Tomito Nandal Okamura. Skoro vypadá, že po tomhle budete za sebe vražděn. Já už se o sebe postarám, o mě se opravdu nebojte. Co to žerete, dejte mi taky. Co si to škudlíte? No, český národní pokrm. Sushi. To je s knedlíkem? No, pochopitelně. Takové byly dnešní otázky. Pánové a hostie by nebyla.